Tak, dobrý. Přeju dobrý den, máme sobotu a začínáme takovýho slabšího živáčka dneska, protože dneska kvůli tomu dešti, že mělo pršet a tohle, tak je tady málo prodejců, tak uvidíme, co zvládneme. Já začnu tady u předního bufetu. Já vám tady ukážu nabídku, dnešní menu. A teď gulášovou polívku, kulajdu, bramborové noky se špinátem, gulášek, burger a potom tady máme klasiku. Řízeček, hranolky, smažáček. Tak. Uděláme se na osazenstvo. Dobrý den. Kdo jste sem chodil, tak určitě víte, že tady je to trošku změněné. Tak, hezky tady, chlapce. Jedeme to trošku modernějc, trošku čistějc a vazíme si samozřejmě všechno sami, všechno čerství, máme i bramborový noky si děláme sami, takže přijďte ochutnat, budeme rádi. A já můžu potvrdit, protože sem chodím i v týdnu, tento bufet je otevřený i v týdnu mezi 11. a 15. hodinou, moje oko. Přesně tak. Jo, na ty obídky a tak. Na kafíčko, pivečko. Tak zdravím, chlapi. Děkujeme. Jo. Zdravím do Chebu, Maruško, zdravím, ahoj. Tady mají samozřejmě klobásky, jako jsme měli i my kdysi, takže klasická taková klobáska vás tady přivítá. Tak. Tady výhoda ta, že už nemusíte čekat nebo chodit na pivo vedle, že tady mají přímo pípu, takže když budete chtít klobásku a pivko, tak to dostanete na jednom místě. Tak, děkuji, chlapi. Tak a tady vidíte, jak to je prázdné, jak málo prodejců přijelo, protože jsem myslel. Zdravím do Lužin, zdravím do Mostu. Jo, že tady je opravdu těch prodejců není moc. Vzadu to uvidíte víc. Takže, tak. Jo, autodoplňky. Tak. Jo, tady máme. Oblečení dámské, spodní prádlo, tady máme pánské. Takhle krásně tady mají rozvěšení. Janko, ahoj, zdravím. Karinko, taky zdravím do Ostravy. Tak, a půjdeme dál. Tak, tady máme majitele, spodní majitelkou takhle. Jo. Ahoj, Davide. No jo, Davide, no, já teďkon, jak mám teďkon ty vlastně noční služby z pátku na sobotu, takže já, jo, a potom jsem vlastně vzadu a to, takže já se dopředu na turnek, ty most teďkon nedostanu. Tak je mi to líto, ale snad se potkáme. Do Třeboně zdravím, do Brandýsa zdravím. Tak. Ani botaře tady dneska nemáme, vidíte zavřenou boudu. Jo, nějaký pěšáci tady a ty přišli, to jsou takový držáčci naši. V Chebu 12 stupňů, no, já to tady neodhadnu takhle a teploměru sebe nemám, ale typoval bych to taky kolem těch, do těch 15, víš, tady asi taky nebude. Jo, ale v mikince nebo ve svetříku úplně v pohodě, jo, takže nemusíte se to, kdyby se tady mrzli. Jo, já to tady vezmu vedlejší uličku, tady jsme šli minule. A tam to bude asi víc, protože tam vidím taky volný místa. Takže to vezmeme tady tudy. Ahoj Jirko, ahoj Roberte.
Lukášku, podívám se ti, vím, který stánek myslíš, že jo? Dojdeme tam v téhle ulici, to, dojdeme tam, podíváme se, ano? Ahoj, Míšo, Míšo, já se stavím až půl zpátky, jo, prosím tebe. Jo? Mám nějaký potraviny. Vedle máme jeden z velkých stánků, co se týče ponožek. Lukášku, nemáš záč, jenom vydrž, než tam dojdu, jo? Tak. Tak, tady máme děvčata z Rudné, s pracovníma oděvama. Zdravím, ahojky. Tak. Tady máme naši stálici, našeho otíka. Jak bylo na dovolení otázku? Dobrý. No jo. Dobrý, si to živě představit. Otí. Otí. Zdravím do Bratislavy, do Přelouče. Tak. Tak teď nevím, jestli jsem zradil z Bratislavy, tak ještě jednou do Bratislavy zdravím. Tak. Tady máme takový sekáček, pánský, dámský, dětský, botičky. Tady máme něco pro kutily. Teď se podíváme vedle na sklo, zase naproti teda, naproti se podíváme na sklo. Taky stálý stánek na B10, B11, takže nemusíte posvívat, můžete přijít třeba zítra, je to rezervace, jsou tady každý víkend. Tak. Taky zdravím Vladimíre, zdravím. Hruško, prosím tebe, tady počasí je pod mrakem a tady přímo na, tady u elektry u nás na Blešících neprší a nevypadá, že by pršelo tykon dopoledne, jo? Takže takhle. Tady zdravím Jiříka s paní. Jo. Jestli máte někdo zájem o péřové polštáře, jo, taky rezervace na B29. Takže jsou tady taky každý víkend. Jo, pokud nebudou mít, objednáte. Paní příští týden na to doveze. Prosím tebe, Tome, na ty elektrokoloběžky, mívají tady elektrokoloběžky, ale jestli mají přímo nějaký náhradní díly, to asi spíš na náhodu, protože je to jako přímo prodejci, který by tady prodával jako náhradní díly, nebo baterky a takovýhle věci, to ne. Jo, to je spíš na náhodu a tohleto, jo. Tady mám taky malý stáneček, co se týče obalů na mobily a tak. No tady, když se podíváte, tak opravdu vidíte, že ty projekty nebo ty rezervace některý opravdu nepřijeli. Ty se báli toho deště. Já i v tom hadu vepředu, jak říkáme tomu čekacímu, tak jsem měl málo lidiček, co přijíždí takhle na ty volný. Tak něco prokutili. Zvuk se seká.
prosím tebe, mám ten, ale nevím proč, ale to nebude u mě, prosím tebe, jo. To nikdo jiný si, zatím se nikdo nestěžoval a mám to přímo skoro u pusy, jo. Takže teď už nevidím důvod, proč by se měl sekat zvuk. Jo, třeba Jiří mi teď potvrdil, že se nic neseká, jo, takže zkusit třeba popojit, nebo takhle třeba máš špatný signálek. A tady jsme se zastavili u toho stánku. Na ty. Chlapi, vy jste tady prý údajně měli nějaký solární lampy. Jo, máme to solární. Máte? A zrovna teď myslím, že ne, ale jinak normálně. Mám tu plně ty solární lampy. Příští víkend nebude problém. Jo, takže prosím tebe, slyšel jsi. Jo, ty solární lampy, prosím tebe. Vzhledem k tomu, že jsou dovolení, ty kontakt mají odevřenou pouze jeden stáneček. Takže tady mají takový ty větší věcičky, ale ty solární lampy budou příští týden, ano? Takže se tady určitě stav, prosím tebe, nebo nech si mě zavolat, já ti přímo ten stánek dovedu tě k tomu stánku, jo? Tak. Jo, tady se podíváme taky, tady mají taky dětské ponožky. Mají tady výběr jako, až bych řekl jako blázen, jo? Když se podíváte, tak všechno tohleto jsou ponožky. Ať dětský, pánský, dámský. No, já mám takhle zavaru i ty ceny. No. Zdravím je, Letko, zdravím. A děkuju za zprávu a děkuju za upozornění takový, no. Tak. No, tady máme nějaký pantoflíčky. Pantoflíčky, botičky. Je. Taky pracovní obuv. On má u mě slevu, on jich bere nejvíc. Tak. Jak málo lidí jde. A to je jedno, ne? Tak proč si ty uveselý smysl? Srandátě nějaká. Prostě ne. Jaro, nedívej se na mě tak zle, já se určitě stavím ke konci, jo? Dobrý, ano. Jo, nezlob. Zdravím, hygienu tady máme. Jiříku, prosím tebe, starý bankovky jsem neviděl a neviděl jsem ani toho pěšáčka, co je tady prodává, jo. Takže ten je stabilně na tom Včku, ale to uvidí, že to Včko je skoro prázdný. Takže on tady asi pravděpodobně dneska není, ale dojdeme tam, podíváme se, ano. Takže taky vydrž, jo. Tome, to jsem nějak nepochopil, teď jsem asi mimo. Jo, tady taky nejsou prodejci, nepřijeli. Ten velký sekáčik tady taky dneska není, je zavřenej. Jo. Takže. Jo, Jiříku, jo. Jiná šance asi není, no. Tak, tady mám zase korálkové království. Honziku, zdravím do Belgie. Jo. Máme tady pána, co má hry, taky rezervace, jo, každou sobotu neděli na sektoru C32. Blíží se Vánoce, tak můžete nakupovat. No, ty se směješ, ale vzadu prodávali dneska ozdoby a stromečky, takže... No. Děvčata povlečení. Jo, Tomíku, tak to je možný, jo, to je možný, jo, já jestli půjdu ještě okolo nebo příští, tak se přímo podívám na tu firmu, tak.
hráčky nějaké, no. To jsou hráčky jenom pro děti, ale jinak se to používají hráčky osoby pro cirkulace krvi. To znamená, že to je toto No, takže teď jsme se dostali na D, na sektor D. Jo. Takže jako oni říkají, že tam rozhodujeme. No. A nějaký gumy tady máme, nějakých fukárek tamhle vedle. Kola. Tady máme pána, toho jsem asi ještě nezabíral. Jo, to jsou takovýhle různý na zeleninu, na ovoce, jo, škrabky, vyřezáváky. Ubírá, krojí, šatkuje, kombajn domový. No. Krojí mu plastérky, každý plastereček rovňutky jednakový. Tak, to pod spodem nos, čistí rybe, mlodava živa. Bardzo ciężko, bardzo trudno v domu, to máme cibule. Proszę, jak to bardzo pěkně šatkuje, tyle, ile trzeba. Na drobnom kostečki, na kuwa pani u domu, proszę. To jest w ramach promocja, proszę państwa, dzisiaj, także nie ma problemu. Tutaj na salatę, każdy jedno warzywo, każdy jeden owoc. Jeden krat, dwa kraty, mamy taką kostkę. Nakuwamy na grecki tadziki, proszę pana, proszę, neka pan zwrócił uwagę. Jeden raz, drugi raz tak samo. Tak, proszę, to widzicie, bardzo, co to wszystko działa. No. Nie, nie wychodzimy brzy, że sobie zasłużył, nie przyszedł się prodawać. Jak to, že neprodáváš? Protože nemám slovnice a zejtra. Cože? A zejtra. Zejtra, ano. Flašku jsme vypili v týdnu. Kdyby si zase chlapsal, to prosím. Růza, ty vole. Za co ucpali? Roztáhli tak cévy, vole, že jsem špatně viděl. No, no, no. Tak jo. Si vzpomenu, jaký nemůžete. No, v pohodě, prosím. No, takže tady máme, jo, pořád jsme na tom Dčku, tady máme taky nějakou hrabárnu, co se týče oblečení. Jo, tak. Jo, vedle máme nějaký obrázky. Jo. Jo. Jo, nějaký košíček tam máme. Ještě nějaký ruský pití to je. Tak. Růzo, kako ti věděla, to si už včera nepozvěděl. Tady máme nějaké knížky o fotbale, přímo bych řekl o spartianském fotbale, takže tak, nějaký autíčka, oblečeníčko nějaký. No. Tak. Tady máme panenku. Jiřínko, děkuju, taky pohodový den přeju. Tak. Jo, zase nějaký sklo, porcelán, obrázky tamhle vzadu. Zarovnané celé autíčko, přijďte si, tak si přijďte nakoupit, aby se pan Vosvík dostal, když to má zarovnaný autíčko s obrázkama. Zdravím do Kolína. Tak, harmonika, rádio starý. Zdravím Vladimíra, je to o tebe hezký, pro sebe a takovýhle heslo já dávat nebudu, jo? Jo, nezlob se, ale tohle to opravdu ne. Ale je to o tebe hezký, jo? Protože mi to připomněl, že bych taky měl něco vymyslet. Takže... Jo? Tak. Jo. Zdravím do Budějovic, zdravím Simonku. Tak. Tady máme nějaký pračky, ledničky. A paní, nebojte se, nezaberu vás. Tady máme nějaké knížky.
pořád jsme na tom Dčku, pořád jsme na sektoru D. Jiří, Jindříško, ty nemáš práci, že máš hroupy psát, jo. Danielko, to, že vidíš zem, tak já takhle ukazuju i jako prázdní místa, jo? Míro, já takovýhle hesel jako takhle nemůžu dát, to by se asi někdo mohl přibrat, že se chválím nebo něco takovýho. Jo, to až půjde, jestli půjde někdy někdo jiný, nebo takhle, tak ať to dá on, já to dávat nebudu, nezlob se, jo? Tak. Jo. Jo, tady máme zase sánek s kolama, mopedy. Tak. Čau chlapi, čau. Jo. Čau chlapi, čau. Ahoj. Tak. Teď se podíváme k pěšáčkům, co nám dneska přinesli, tady má nějaký obrazy, starý příbory. Tady máme taky mrámov obrázek, kabelky tady máme. Jo, to už jsme na sektoru E, jo. Takže tady jen pouze dnes, protože tyhle ty pěšáci zase zítra můžou stát úplně jinde, kde to už nejsou rezervace, nebo pokud se... Vláďo, s tím mopedem si mě docela trknul, protože, ale já si teď nemůžu vzpomenout, já jsem znal takovou říkanku a teď si na ní vůbec nemůžu vzpomenout. Veníčko taky zvědavý, taky přeju krásný den. Jo. Takový, kde sbíráte takový ty malinký džbánečky a tohleto. Já vám to přiblížím takhle. Zdravím Adriánku a Jirku. Jo, a teď jste mi s tím kolínem. Takže já vyhlásím dnešní heslo. Jo. Jirko, Adriánko, vy jste mě čukli s tím na to heslo dneska. Jo, takže. Protože to není na televizi, je to Facebook a ten, a YouTube naše. Tak, jo, takže teď vám ukážu, že ani ty pěšáci vlastně nepřišli dneska. No, to je nějakých 10 míst, 10-12 míst volných. No, že opravdu to deště, strašili s deštěm. Ještě teď to tam ukazuje, že by mělo tady pršet a nic. Chvála Bohu teda, jako jo. Ta lidičky vybarili, kdyby jim to všechno zmoklo, bylo by to špatné. Jindříško, počkej Jindříško, až tam půjdu okolo. Já ti to vysvětlím tohleto, jo. Tak. Pozor, živáčka a Míša tam chudinka neví, kam dřív skočit. Jo.
lampička, taky nějaký obrázky tady. Jo. Vařičky. Staré ploutve, za 40 korun ty ploutve. Tak, vám ukážem. A jsou dvě, jo, není jenom jedna, jsou dvě. Tak. Tak. Vladimírku, prosím tebe, já si myslím, že tohle je trošku bezpředmětný, protože já si než to, jo, tak já to svůj beru jako takovej forek, jo, protože jako asi do Romana, když mi lidi říkají, že jsem se zlepšil, ale jako do Romana asi nedorostu, no. Hodně si se zlepšil, máš jedný hlas, jako. Jo, ale mě zase připadá, že já když si to pustím, no, že tam mám úplně jiný hlas, než mám. Jo. Jo. Tak děkuju, no. Tak. Já mu tady teďko zaberu kolegu tady vedle. Jo. Jo. A on teďko něco prones a jako mě to v úvozovkách mě to urazilo hrozně, jo, takže asi mu odebereme. Jo. A jinak tady za těma pěšákama u těch plotů, to co zabírám teďko, tak jsou taky rezervace. Jo, takže tak, pokud budete chtít bočičky, sice jako starší, ale velmi zachovalé, jo, tak každý víkend na E82, jo, vedle má kolegu, ten má takovou směsku, má nábytek, pokaždý tak nějak jiný, protože většinou to prodá, jo. Zdravím do Ivančic. Vlado, zdravím. Jo, takže tyhle ty lidi jsou tady taky pořád, jo. Kachničku lavic? Tak já si ti vrátím. Nasadím si brýle. Ale teď nevím, jako... Ty myslíš tu malinkou kachničku tamhle na tom stolku? Jano, já tady jinou kachničku nevidím. No a tím tuž, já bych tak dopustil tak 10 euro. Tu komoru prodal? Jo. Nevím. Janíško, jsem z toho nějaký tumpakovej. Já tady vidím jednu jedinou kachničku. A to je tato na tom stole, jo? Tak jestli si na tu dálku myslel tuhle, tak já se zeptám. Ona je dokonce i pohyblivá. Ježiši, ten setrvačník, kolik stojí kachnička? 400. 400, takhle kachnička, na setrvačníček s klíčkem, tady, jo, já to takhle, jo. Kuchyňskou lavici, tak teď jsem z toho úplně tu pachový. Máte tady kuchyňskou lavici? Jo, tuhle tu myslí. Myslíte, si myslíte tohleto, kolik stojí ta kuchyňská lavice? Tadle 700. Takže za 700. Jo, a židle k tomu nejsou. Nejsou, ne, jo, takže jenom takhle tohleto. Jo, jo, takže má vlastně dva úložní prostory, že jo, ještě dáme na to. Tyba, tak to se omlouvám, Jeničko, jo. Jasně, já si ti omlouvám, Ivičko, jo? Teda Janičko, promiň, já jsem teďkon, ty jsi mě úplně dostala, jo? 700? 700, takže hlavička za 700, jo? Ale kachnička byla za 400, jo? A byla na setrvačník stará, jo? I s klíčkem. Nemáš záč, Janičko, nemáš záč. Omlouvám se, že jsem se takhle zadrhl. Tak. Ty tady přijedem do Vejčka. Jo. No, tady vidíme, hned na začátku vidíme takový zajímavý kolo.
To je elektro? Takže elektrokolo, kolik stojí? Vy tam nejste. A to kolo... Jo, takže takovýhle kolečko, elektro za 9000, jo? Tak. Potom mají porcelán. Porcelán tak nějaký sklo, nějaký takový, jo? Starožitnosti a podobně. Ale Petře, jsi druhý za celou dobu, ale mě to mě pak všichni potom řekli, že to, jo, že mě slyšel dobře, takže nevím, jo. Maruško, vyřídím, určitě vyřídím, jo. Tak. Jo. Tu máme nějaký to, skvínky, koníčka. Tu máme lednice. Ne, to není lednice, to je skříň. Já jsem tady viděl to. Je funkční. To je manželka. Tady máme krásný starý retrokola. Starý kočárek. Janku, děkuju. Tak. No, a to může být i signálem tohleto, jako, jo, že mě někdo špatně slyší. Tak. No, já se otočím, mají deštníky ještě, nějaký slunečníky, jo. Tady do koupelny, takovou tu. Já se otočím, tady mají nový kola, nebo určitě novější vlastně. Kdo je tady k těm kolům, prosím vás? Tak tady ty kolům jiné není, aby se zeptal tady na nějaký ty ceny. Od kolika do kolika ty kola, tak... Takže až půjdem zpátky, jo. Tady máte výběr autíček, jestli někdo sbírá ty autíčka. Jo, malý, velký. Jo. Janičko, půjdu zpátky, zeptám se ti, jo? Ale já si myslím, že tady by nemusel být asi problém, jo? Těžko říct, no, to je jako, jo? Ale zeptám, určitě se zeptám, Janičko, jo? Určitě se zeptám, až půjdu zpátky. Tak teď jsem něco zmáčkl a jsem úplně hotový. Nevím, jestli mě teď slyšíte. Já vůbec nevím, jak to mám teď dostat zpátky. Já jsem si tady chtěl čas dát, ale zase... Jo, tak už jsem asi zpátky, jo. Potvrďte mi někdo, jestli jsem zpátky, děkuju. Jo, ale Janičko, určitě se ti zeptám, až půl zpátky, jo. Tak dobře. Jiříku děkuju za potvrzení, to jsem si asi jenom zakryl možná ten, jo. Jo, to jsem si zakryl asi jenom tu obrazovku tady z mý strany, takže. Tak. Amaz, hey, bad. Get out, get out.
Jo, děkuju za potvrzení. No, tady se podíváme taky na nějaký nábytek. Tak. Kolik stojí ta stěna? Takže ta stěna, takhle ty dva kusy, nebo tři kusy. Jo, tři kusy plus nějaký poličky. Je i se světlama podsvícená vevnitř za 3000. Dneska na Včku V za zadníma toaletama. Já se hned podívám na čísílko, vydržte mi. Já se hned podívám na čísílko. Na 15, jo? Jednoduché V 15. Tak. Takže, já vyhlásím to dnešní heslo. Jo, já se takhle odstoupím, abych to hned musím říct do vysílačky. Takže dnešní heslo bude medvědi. Dnešní heslo budou medvědi. Množné číslo medvědi. A výherní heslo bude potkali jsme se u Kolína. Jo, takže medvědi je heslo vstupní a potkali jsme se u Kolína, bude heslo výherní, kde můžete teda, pokud odejdete na turniketech, tak můžete vyhrát upomínkové předměty blížších trhů. Tak, děkuju. A teď se na chvilku odmlučím, musím to nahlásit na turnikety. Franky. Takže prosím, ve dnešní heslo je medvědi, množní číslo, jo, medvědi. A výherní je, potkali jsme se u Kolína, jo. Super, děkuju. Tak, takže můžete přijít dneska zdarma na heslo medvědi a výherní heslo na upomínkové předměty blížších trhů Praha. Potkali jsme se u Kolína. Tak. Tak a tady vlastně blížíme se díky tomu, že dneska přijelo málo těch prodejů, tak se blížíme, nedojdeme až k bufetu, do té špice, jak říkáme, ale pouze tady k lampě, nebo ani ne k lampě. Jo, tady máme pro nějaký elektro kutily, takový starší součástky, elektronky nějaký, ty odpory takový, ani sám nevím, jak se to jmenuje všechno. Takže jestli tam máte nějakýho v rodině někoho, tak ho můžete i upozornit, jo. Jo, takže... Tady jsme se vlastně dostali už na ten konec. Jo, na konec s prodejcema. Tak. No, tak. A já to tady jenom takhle proběhnu. Oběhnu ty naše květníky tady. No a tady vlastně vidíte, kolik prodejců tady chybí dokonce té první ulice, jo, že opravdu jich přijelo dneska hodně málo. No, ale to je vždycky tak, strašně s deštěm a pak nic, no. Ahoj. Tak, já tady to využiju, že tady vlastně ty kompromisy nejsou než nějakým přídem, takže ještě vám zopakuju jedno dnešní heslo. Heslo na vstup jsou medvědi a výherní heslo. Na upomínk, za které obdržíte upomínkové předměty, tak jsou potkali se u Kolína. Když si pamatujete, takový tím,
toho většího a menšího, jak vlastně ten větší šikanoval toho menšího. Tak. Tak. No. Tak a ty už se vlastně dostáváme v té druhé ulici. Jo. Máme starý plechové skřínky. Jo. Nějaký hrabla tady máme. Nějaký torza vypínačů. No. A už začíná zima, nebo chystá se zima. Jsme říkali, že tady dneska prodávali vánoční, tak tady už máme i lyže. Tady máme naproti máme nějaké sazeničky, kytičky. Tak. Jo. Jsou vlastně od 20 do 50 korun tady vidím, jo, ty sazeničky. Jo, tady tyhle ty poslední, ty jsou za 100 korun. Jo. Tady máme to kočičí škrábadlo. Jo, ta kočička nahoře, ta je plyšová. Hani, taky zdravím. Tak. Ahojky, ahojky. Jo. To už jste to vyprodali všechno, jo? Že tady máte takový torza jenom, jo. Tady nějakou starou lampičku, tak se na ní podíváme. Jo. Jo, patrolejka nějaká na svíčku, pravděpodobně tady vzadu, taky takový starší. Jo. Tak. Hani, zdravím. Jo, a to nevadí, že se probudila. To vůbec nevadí. Stará bábovka tady. Starý pochlice na škodovku. To je na tisícovku. To stará bábovka. Ne, to je ty pochlice na škodovku. Jo, ty pochlice na škodovku. Jo, vypadá to na stovku, na tisícovku. Na škodovku je to, no. No, jo. No. Tak se podíváme naproti. Ty má nějaký meče, šavle. Nebo spíš šavle, teda než meče. Tak. Jo, ty máš. Ty starý mašinky, tak se na to podívám taky zblízka. No, to byly jako parní stroje. Jestli se nepletu teda. Tak. Tam je nějaký starý rádia. Tak. Tam. Evičko, vrátím se ti, vydrž, to není tak daleko. Jo, Evičko, vrátím se ti a pak už půjdu taky, aby jsme to chtěli se zeptat ještě na tu hlavici. Jo, on tam má tu cenu přímo napsanou, takže... Jo. Takže takhle 3500, jo? Jo. A je to napsáno i na objednávku, takže jde, už je s pánem by se šlo domluvit, jaký takhle typ. Takhle nevyrábím, tak si můžete na to. Jo. Jo, tak pán to tady to má přímo takhle. Kvůli převážení. Jasně, vyšší, rozumím. Ale dělám různě vysoký, různě jo, široký, takže, různě větvený. Takhle. Jo, různě rozvětvený, asi při, než by bylo přijít sem za pánem. Jo. Jo, korítka různě na zahradu takhle, na kytičky, jo, krmítka tady vidím, budky, jo, lampy, takže já bych vlastně řekl takovou směr. Všechno z kmene, no, jenom z kmene, žádná truhlařina, jenom kmen. Jo, jasně, jasně, jo, takže slyšíte pána, že to z kmenu dělaný a... Těmhle rukama. Jo, a pan vypadá velmi sympaticky, takže já si domluvám, si myslím, že nebude problém. Žiju v lese kvůli tomu. Tak, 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 jo. Jo, i takový klíčky tady má pán, takže nemají záčej, vy. Tak.
Já se tady teď takhle projdu. A vidíte ty louže, jaký nám tady zůstaly ještě po těch dvou dnech a jedné noci deště. Tady taky nějaký knížky, sportovní tématika tady vidím, Haška tady vidím, nějaký kodovky. Jo. Tady vidím bubínky. Tady vidím bubínky. No, nějaký korbele tamhle. No, a já se jdu zeptat toho chlapce, jestli by bylo možno tu odvíz na palmovku. Tady máte třeba taky pro sběratele ty na sirky, jo? Staré sirkové ty. Aničko, tak si neposlouchala, já ho ještě před koncem zopakuju, určitě. Miško, taky zdravím, a přeju krásný den. Jo? Tak. No, tady máme vánoční stromeček. Ráno tady měli bílej, ten už je pryč, koukám. No. Takže já naposledy zopakuju to heslo, jo. Heslo je vstupní heslo, jsou medvědi, množné číslo medvědi a výherní jsou potkali se u Kolína. Tak. Míro, nevím, co myslíš, prosím, jo? Nevím, co myslíš teďko. Hele, jestli by nebyl prej problém, paní se ptá, odvíš to na palmovku. Zaplatí to odvoz, 5 kilometrů. Na palmovku, to je tady dole? A nevím, 5 kilometrů, 5? 5, 6? 200 kilometrů. Janičko, teď mi tady pán říkal, možná jsi to slyšela, jo, je na tebe nějaký kontakt? Jo, určitě. Jo, takže Janičko, jestli máš vysvět tušku a papír, jo, potvrď mi to. No, jestli máš tam kousek papíru někde? Jo, máme. Jo. Napíš, já to budu muset si zopakovat aspoň. Jo, tak ona má, tak povídej. 705. Jani, 705. 705. No. 00. 00. Prosím. 19. 35. A 35. Tak ti to napíš ještě jednou. Jo, Jani, pán mi to napíše, takže já ti ho ještě za chviličku zopakuju, ano? Tak. Jo. Tak. Ty vole, budu končit, no. No, ale já teď jsem tady si zakecal. Dobře, děkuju. Jo, to by se stalo, prosím tebe. Tak jo, hele, zatím. Ahoj. Tak. Jo. Takže Janičko, já ti zopakuju, že to jednou to telefonní číslo. Je to 705
00 19 35. Pokud to nestihla, tak napiš, já ho mám u sebe napsaný, jo? Je to pan Kotlár, prosím tebe, jo? Pan Kotlár. Tak. Nemáš vůbec zač, Aničko, jo? Pokud to jde, tak vyhovíme. Tak. Jo, ale já jsem se tady tak zakecal dneska, že mě asi zabijete. Já vůbec nevím, jestli to stihnu na naší znělku, ale měl bych. Jo. No, když ho tady ukážu, vidím starý globus. Nebojte se, já pokud ne to, tak já beru jenom zboží, jo. Jo, takže tam je vidět třeba jenom tělo nebo nohy, jo, ale ne v obliče, jo, takže to se nemusíte bát. Jo, a když, tak mi kopnete zítra do zadku. Jo, tak. Jo. No, hele, dneska jsem ho tady viděl. Krvánek, jo, já jsem tady úplně mimo. Jo, já to tady vezmu touhletou ulicí. Já vezmu to jenom takhle, aby jsme opravdu stihli tu našeho hráče na kytaru nebo to. Jo. Petruško, ahoj! Tak. Byly dotazy minulé i předminulé, že nerad bych vás ochudil. Tak. Tady taky vidíte nějakou troubu i s deskou varnou, jo, vedle lednice, nějaký ty vysavače, další trouba s varnou deskou. Jo. Takže opravdu tady jako, pokud se někdo zařizuje a nepotřebuje zrovna nové věci, jo, za nějaký tisíce, jo. Takže tady určitě. Jsme kousek od toho, že musím kontrolovat čas. Jo, tak to stíháme. Tak. Takže já osobně se s vámi pomaličku budu loučit a těšit se na zítra. A vlastně s Nělkou, já ty nevím, jestli nám zahraje na kytaru nebo na harmoniku tahací, ale něco takový a tím vlastně skončí dnešní živáček. No já doufám, že zítra tady projdu, tady bude víc, nebudeme tady mít ty mezery hrozný. Když to člověk takhle natáčí, tak mi to připadá takový opravdu chučí. Jindřiško, zdravím, Jindřiško, Míšo, ahoj. Tak, Jaro, vem to do ruky, prosím tebe, mě bude končit čas, jo? Děkuju ti. Já jsem se dneska zapovídal nějak moc. Dobře, vydržím. Jo, vydržím, neboj. Tak. Jasně, určitě. Ježišmarja. Nejsou. Tak zrovna tady má zákazníka s nějakým synkem asi. Tak. No a už ho tady máme. Jdeme na to, kamarádi, ahoj! To je můj život, tohleto. Mně se tady líbí. Ale nikdo se mnou nechce zpívat. No to bude tím, že by všichni utekli, víš? Yes.
krásný šafářin můj, jsem jel po kole, srdce mě bolelo, zadek dal můj brodě. Oj, když jsem jel po kole, nezak dal koníval, zadek dal můj brodě. A neřeknej můj brane koníčku, pobědem třikrát kole. A jestli je mám rád, holčička usinná, otevře vrata hone. Ale jestli je mám rád, holčička usinná, otevře vrata hone. Ahoj, kamarádi! Ahoj, máme holky. Vás rádi, ahoj, přijďte zás! Tak děkujem Járovi. Zač, já taky a děkuju. Já tady ještě pozdravím do Dortmundu, do Chebu. Haničko, to tady bylo se... Tak, vydržte. Jo. Hani, prosím tebe, já už budu muset opravdu končit, takže já na ty harmoniky, jestli se nebudeš zlobit, zeptáme se zítra, ano. Takže hezký den všem a určitě se uvidím zítra. Zase na tu devátou, v těch 9 hodin, od 9 do 10 z Bleších trhů Praha u Elektry. Takže já se s váma loučím, přeju pěkný den, pokud možno slunečný, a mějte se krásně, naschle.